Ahoj. Ahoj. Tě vítám. Děkuji. Protože vím, že se připravuje nový pořad a vůbec někteří lidi nevědí, kdo jsi, tak jestli bys se mohl nějak představit. Tak děkuji za pozvání, Jenny. Já jsem Robert, Robert Breadon, to je irský jméno, protože můj táta je Ir. A moje máma byl Ital, tak já jsem italský Ir. Co to znamená, to taky nevím. Protože jsem narodil se ve Itálii, jsem studoval v Anglii a tady navštěvím a pracuji v vaší zemi asi skoro 20 let. Můj táta pracoval ve fabrice 35 let, stejný stroj, šel do práce na kolu a byl velice rád, že jsme mohli jít na 2 týdny dovolené. A já jsem taky byl rád, ale co jsem zvědomil, že není dovolené jako dovolené. Že ty jiný lidi byly lepší hotele, nebo měl víc komfort a to mě láká. Tak jsem se volil, že budu snažit dělat, co dělám, nejlíp, co můžu, tak jsem studoval jako dobrý chlap. Jsem studoval jako laboratoř technik, jsem dostal práci v Birmingham University a tam jsem byl šťastný jako bleka a hudy. A chtěl si to změnit. Wow, to jsem nemohl existovat. Já nevím, co vy, ale já jsem skánil, sledoval kariéru, co já jsem myslel, je ten správný, ale vůbec jsem nešímal nebo se ptal, a kolik oni jsou placeni. Já jsem myslel, profesionál bude dobrý placený. Ale zjistím, že sestrička není dobrý placený, učitel není dobrý placený, ale je to vokace. Oni využijí nás, protože oni ví, že neděláme to pro prachy. Ale jsem taky potřeboval peníze na nájmu, jsem taky chtěl mít auto třeba. Ale ví co, v život my se nic nedám do pohyb, dřív než je to absolutně nutný. Tak mi nechal holka, jsem ztratil práce, všechno ve stejný týden. Mohl některý lidi říct, jo, to je konec. Já říkám, to je začátek. Protože jenom od chaos, jenom od nejistotu přijde růst. Místo je všechno fajn, tak jak mám růstat. Ale šéf mi vyhodil, holka mi vyhodil, protože už nemám práce. A máma mi litoval, říkám, ty potřebuješ pauzu. Říkám, jo, jdi do Itálie, jdi navštívit tvůj kolegy, kámoši ze školy, dej si nějaký věci. A tak jsem šel. Jsem musel půjčit ty peníze a jsem šel vlak. Že to byl nejlevnější způsob v tento dobu. A na ten vlak jsem dostal můj nápad, co mě vytvořil do milionář, do rok. Tak já nebudu sedět na tento vlak, jestli všechno nespadnou. A to mi motivovalo, otevřil myšlenky v moje hlavu, jak můžu. Jo? Takže jsi taky začínal úplně od nuly, prostě. Minus. Minusy. Já jsem byl dluh, kreditní karty, aška, haleluja, jenom. Já myslím, že většiny z nás tam začíná. Pak se zrodila ta inspirace. Rodil se ten inspirace, ten nápad. Jsem sledoval ten nápad, protože pro mě to byl fantastik. A díky bohu, tentokrát to fungoval, protože to nebyl můj první pokus. Byl kolikátý? Asi 8. nebo 9. Jo. Protože biznis není o dobrý nápady. Já jsem biznis? Krátký model. Některé věci tam musí být. Musíš dělat, co ty rozumíš. Kecat do něco, co nerozumíš, je blbost. Musíš mít lidi na místo, co mají ty kompetence teď, co můžu pokračovat za ty kompetence s tebou. Musíš mít něco, co je čerstvý, ale ne tak čerstvý, že lidi to nerozumí. DVD, Blu-ray, třeba. Jo? Potřebuješ ve vaše organizace střed lidí, co jsou velmi lojální, nemají ambice krást vaše firma od tebe nebo spát se vaše žena. Pět seriózních lidí, co mají kompetence. Marketing, legální, účetnictví, administrace a prodej. No, jestli jste slabý v jeden tyhle pět, nikdo nemůžeš naplnit všechno, co je možný. Ale pro dát tyhle elementy dohromady, ty nebo já musíš být výjimečný. Ty musíš mít něco, co jiný nemůže dát.
A pro mě je to spokojující práce, protože mám spousta informací. Já vím, co máš, nemáš dělat, protože já jsem to dělal špatně několikrát. Vím přesně, jak to nedělat. No. A tak mě mi líto, když vidím mladý lidi, co chce něco dělat a spadne ve první pokus. A zdá to. A zdá to a jede zpátky do fabrika, dají šošinky do krabice a její život je nakonec. A to je právě proč chceme dělat ten talk show. Mm-hmm. Protože já vím, že různý lidi si bude zlobit na mě, ale ví co, já jsem cizinec, tak je mi fuk. Zlob se, jak chcete. Mám rád sám sebe, ne v narcistický způsob, ale respektuje nejlepší názor, co je kolem mě. A nejlepší názor je můj. Musíš mít sám sebe rád. Tak ten talk show je trošku revoluce, co si týká tento média. Jo? Protože, a nevím, jestli lidi ví nebo neví, jestli chcete sedět, dát se kafe s Bill Clinton, no, nebo George Bush, to platíš tvoje 250 tisíc dolarů a oni to dají dohromady, sedíš tam, si dáš kafe, děláš si pár fotky a kecáš, že ty znáš Bill Clinton a George Bush. To stálo 250 tisíc dolarů. Ty Američany dělají tohle už 20 let. Mm-hmm. Každý kampaně non-stop. No. Tady máme takový naše český styl protectionism. My jsme šel do této škole, tak my se držíme dohromady, si děláme šefty mezi sobě. Mm-hmm. Ale v osobní rozvoj to nemá místo. Ten informace, co já školím, je na dispozici pro každého. Ale jestli oni to ví, jak kontextuálně aplikovat do jejich života, další diskuse. Takže co já vidím, že tento televizní pořad propaguje tento herec, protože je v divadlo, kde oni jsou majitel. No tak to není reportáž. Jak se dělat reportáž, protože ten člověk má co nabízet. A co já chce? Jak se zjistit a pokopit, co je úspěch? Jak oni to dělají? Mm-hmm. Proč vůbec to dělají? Protože to je model. A to je model, strategie, co my můžeme aplikovat do naše život. Takže ty lidi si to můžou vzít, můžou se inspirovat teda. Já doufám, já doufám. Co můžou čekat diváci, když se tam přijdou podívat na tu talk show? No právě v tu smyslu, že ty otázky nebude, co je vaše poslední film, nebo co je vaše poslední show, ale spíš moje otázky je, jak to děláš? Jak jste dostal do tu situace, že můžeš být úspěšný? Jak jste vydržel to? A co máš v plán pro vydržet to? Protože my vidíme strašně často nějaký hvězda a jako hvězda on jede nahoře a padej. No jak se mluvit se ty lidi, co jede nahoře a zůstají tam jako standardně naše nebe? Karol Gott, Jiří Korn a spousta další lidi jsou dva, tři, čtyři dekády drží naše pozornost. Takže ukázat, že je to možné, že prostě jde vyrůst a zůstat tam. A ještě víc hluboký zjistit, jaký formula, jaký strategie on je použijí pro mít ten výsledek. Protože v NLP my máme studie, co si jmenuje modeling. A to znamená, že cokoliv, co jiný člověk dělal, já taky můžu ne. Jestli Neil Armstrong šel do misijs, no já taky můžu, je to jenom od situace, jestli to vůbec možné. Takže jestli milionář mi poradí, je to dobrý roby v ráno pít si jeden skleničku vodu jako všeobecný zdraví, tak možná já vezmu tento tip a integruju. A zajímavý je, můj známý podnikatelé okolo mě mají velmi podobný životní styl. Ale lidi ven neví tohle. Jo? Neví, že oni stávají v 5-6 ráno. Pravidelně. Nejbohatší lidi, co já znám, můj kamarád, my jsme na telefonu do 5-6 ráno. Mm-hmm. Proč? Protože není čas. Někteří lidi vůbec nevědí, že jo? Jak netuší. To lidi žijí. Netuší. Jo? My máme pobočky v Slovákii za kolega doktor Robert Kraus. A tam začínáme masterclass ve 6 ráno. No, jak chceš něco, tak stavej, dělej. To je jeden z první lekce. Být aktivní, být v akci. Tak my máme nějaké nápady, ale jak se slyšet 10 nejvíc úspěšný. Nejlidi šel přes ten rozbitý sklo pro svůj výsledek. Že takhle my můžeme říct, OK, možná já můžu dělat tohle.
taky. Další nápad, mám kolegu, co je milionář a on drží diáž celý život. Paroráde, jo, paroráde. A já říkám, co to je? On říká, jestli já zapomenu, jak vydělat ty prachy. Protože dobrý nápad, co máš dneska, to můžeš klidně zapomenout zítra. Tak jestli já věřím něco, to se bude stát. Tak záleží, jak se mluvíš na sám sebe. Já nevím, co říkáš na sám sebe. Říkáš, že jste zdravý? Jo? Nebo říkáš, že já mě trošku dneska? A říkáš to často? A potom jste šokováni, že dostaneš nějaký infekce a dostaneš ve nemocnici. Já jsem ještě nebyl ve nemocnici. Takže je to prostě jenom o rozhodnutí. Ano, ano. Ale rozhodnutí nestačí. Vidět zatím. Akce. Musí být masivní akce. Já můžu rozhodovat být zdravý, ale jestli nezvednám prodelku od kauč a dám se do pohyb, ta srdce se nebude fungovat, nebude pompovat. Jo? A co bys si řekl divákům? Proč mají přijít? No, podívej. To bude zábavný, to bude lehký, to nebude jako nic, co jste viděl kamkoliv. A to vím, protože já jsem unikát a můj přístup je unikátný. Budeme aplikovat NLP technologie do tyhle rozhovory, že dostaneme do tu mechanika, jak ty lidi jsou úspěšní. Jo? A zkusit aplikovat to do vaše života. Nejednou vidím tady dost často v osobní rozvoj, inovace, ale oni dají jenom jiný jméno, pro co my budeme dělat tady v ty rozhovory. Je zjistit, co je ta myšlenka, co provokuje ty reakce, co mi dá ten výsledek, co chce. Nic jiného. Není relevantní, ne? Máš myšlenka, OK, co to je ta motivace, dej mi tu akce a dáš mi dá ten výsledek, co já chce. No. Takže já doufám, že jak budeš sedět tam a slyšet, jak tyhle úspěšní lidi dělal, co dělal, to vezmeš element od tento model a aplikuješ třeba do vaše firma, do vaše život, do vaše rodiny. Jo? Tak uvidíme se vám brzy, doufám, nebo online, nebo naživý. Já děkuji Jany, že mi pomáhá tady vysvětlit naše projekt a těšíme se na vás. Bezvadný. Taky děkuji.